Je, přátelé, vás zdravím, přeju vám hezkou neděli a takovýhle počasí, jak vidíte na obrázku, tak je dneska i tady u nás, takhle panuje tady taková ta oblačnost, nicméně dneska odpoledne bych chtěl vyrazit na další túru a mám vytipovaný jedno místo, který by mohlo být přínosem. Nicméně tady to video je v podstatě od kolegy, kamaráda, který mi posílá některé snímky z Korziky a zároveň i trošku je tam Česká republika. Takže pojďme se podívat jenom i takhle do jiných států, jak se hledá a co se třeba nachází. Takže já vám přeju hezkou neděli, pokud jdete hledat, tak vám přeju, ať to pípá. No a pojďme se podívat na pár záběrů z Korziky. Thank you.